pěti let a Liverpool ten nakonec se nemohl hrát v evropských pohárech. Belgičané zažili chudé fotbalové roky, ale poslední dohned 7 hráčů, kteří nastupují v anglické Premier League, takže ten belgický nároďák jsou čele a se 6 Axel Witsel, před nimi 11 Kevin Mirallas. Vyrazili do útoku, Mirallas se probíjí kupředu, stále Kevin Mirallas, jeho tečovaná rána. Z toho kvalifikačního cyklu také prezentovali velmi slušnou defenzívou. V případě přesnou mušku. Tace Hazard. Tak tohle se Alderweireldovi příliš nepovedlo a těžit z toho může Kakitány, který už je v 16, ale žádné ohrožení branky si... Mirallas to udělal velmi chytře, stále Mirallas! Lukaku, dobrou práci v defenzivě. Mirallas. Cerezo Osaka. Mirallas. Prostoru a nepovedlo se mu to a Honda neuspěl ani teď. Byl v offsideu Kiyotake. Kiyotake. Honda, Kiyotake. Kolem brankáře Kawashimy a pokutovém území tam našel Kevina Mirallase, ale tam by asi pořádně zasloužil vyčinit ten obránce, který měl i lepší výchozí pozici při tom startu na míč, ale v té finální fázi dobrá práce v podání Vertonghena, další rychlý protiút. Kapitán Hasebe. Znovu Dries Mertens, Lukaku, Mertens je velmi rychlý. Kagawa. Mertens. Zkouší to na vzdálenější tyč. Tam byl Thomas Vermaelen, ale pomáhal si tam v tom soudu. Tace mají vynikající zrychlení na těch prvních metrech. Je to jeho výkop rozehraný na kombe. Honda. Svádí souboj s Dembélem. Konec je pískáno. Byl dobrý balón, který proskákal malým pokutovým územím. Honda nebyl v offsideu. Vstávají na belgické polovině. Hiroki Saka. Hondu v centr, Mignolet proš... Kagawa zkusit vystřelit na branku. Hasebe. A on za obranu, ale... Pozor na Kagawu, který si tam udělal kličku v pokutovém území a trefil tyč. Ještě možnost pro dorážku, ale tam už se Kiyotake do koncovky nedostal. Hasebe. Nějaké přímé střele. Nakonec to zkusil Honda a pořádně vystrašil brankáře Mignoleta. Tohle už je Kagawa. Z offsideu nachytaný Kakitány. Hasebe. Vertonghen už je v 16. Mertens. Mertens hledá... Centr na vzdálenější tyč a je vyrovnáno. Do vzduchu se zavěsil Yoichiro Kakitány a překonal Simona Mignoleta. 37. minuta zápasu a Japonci srovnávají na 1-1. Kiyotake, Kakitány přenechával do tandemu Kilas. Yamaguchi. Kagawa. Hazard, Mertens už je v 16, slibná šance. Kagawu v centr. Saka je, stále Kagawa. A my Kakitány, Kagawa.
Slovu to není, moc prostoru tam belgičtí obránci. Kagawa to 3-4. Kakitány, tentokrát ta akce mohla pokračovat, Kakitány nebyl v offsideu. Kakitány to vymyslel velmi dobře. Tvrdá rána kapitána Hasebeho. A výborný zákrok brankáře Mignoleta. Vodní výkop obstarali Japonci, kteří budou hrát ve druhém poločase zleva. Pozor na Hondu. Zatím utíká Veclovi. Honda Rusakai. Endo. Kagawa přepustil ten balon Hondovi a je z toho gól! Keisuke Honda otáčí skóre ve prospěch Japonska. V 53. minutě vedou Japonci nad Belgií 2-1. Brankář Simon Mignolet byl podruhé. Hledá Feleniho. Ještě možnost pro Vitsela. Hiroki Sakai. Honda. Startoval Okazakiho. Na sebe. Tam je Kakitány. Teď to Japonci sehráli parádně a je z toho gól. Okazaki dokonal dílo zkázy. Okazaki. Okazaki tam bojuje o balón a byl úspěšný. Honda. Feleny. Tak jete ku Sakai. Sakajova rána. Količka Daniela van Buitena, teď brankáři Kawashimovi pomohlo i břevno. Pozor ale na druhé straně Kagawa. Kagawa tu nahání jeho klubový spoluhráč Marouane Felen. Ze zkušeného stáří, který dostává příležitost, zdravé mládí a tenhle ten rohový kop už Belgii vyšel. Debro. Teď zkusí více ze strany. Balon dopředu nepropasíroval, ale míč dokázal zachránit. Kdo se nám připomíná Kevin Miralas, který to teď udělal výborně, obhodil si tam bránícího Japonce. A tohle byl parádní volej De Bruyne. Jeho střed. To řešit na dvakrát. Axel Witsel, ti patří mezi vynikající hlavičkáře. Ještě pozor na Enda, Honda. Honda. Kladnému centru. Na kombinaci, teď už se snaží proniknout do 16. Svěřenci Marka Velmoce se dostali sice do vedení v 16.